když je ti smutno, anebo máš špatný den, když usneš a zdá se ti hnusný sen, když nemáš náladu a potřebuješ rozesvát, stačí jedna a s kamerkem do vyhledávače dát. Její vtip, její humor vždycky pomůže, jako by ti dala do pokoje růže. Je ti hned líp, zamiluješ se hned do ní, slzy smíchu se ti z očí přímo rojí. Tmavé dny rozsvítí ti Míša svojí náladou, jako když projdeš rozkvetlou letní zahradou. Je jak anděl, co dotkne se a je nám hned líp, protože se nám líbí Míši skvělý vtip. Její vtipnost, pravda, se jí velmi daří, na fotkách je prostě super a jen prostě září. My jsme rádi, že jí máme, že jí na nás záleží a že to s naší náladou jenom ona vyřeší. Nemůžeš bez ní být, myslíš na ní stále, co za vtipný fotky vymyslí pak dále. Najednou se Míša takhle na zase objeví a vtipnými obrázky se zase projeví. Dá tam pár věcí z běžného života, ať je to domov, škola či robota. Je to frérka, nebojí se strápnit a hejterům může říct hezky zvostra schlápni. Tmavé dny rozsvítí ti Míša svojí náladou, jako když projdeš rozkvetlou letní zahradou. Je jak anděl, co dotkne se a je nám hned líp, protože se nám líbí Míši skvělý vtip. Její vtipnost, pravda, se jí velmi daří, na fotkách je prostě super a jen prostě září. My jsme rádi, že jí máme, že jí na nás záleží a že to s naší náladou jenom ona vyřeší. Tmavé dny rozsvítí ti Míša svojí náladou, jako když projdeš rozkvetlou letní zahradou. Je jak anděl, co dotkne se a je nám hned líp, protože se nám líbí Míši skvělý vtip. Její vtipnost, pravda, se jí velmi daří, na fotkách je prostě super a jen prostě září. My jsme rádi, že jí máme, že jí na nás záleží a že to s naší náladou jenom ona vyřeší.